Německu. A dneska u videa, kdy budeme přistupovat tady Harryho. Naší kočku, která je hodně rozjíbená. Ano, Harry je normálně docela klidný kocour, ale teďka právě... Máma v Německu a dneska u speciálního videa, protože tam bude náš Harry, naše kočka. Ano, náš kocourek. No tak to je teda dneska tak rozjívenej, že Anna jedla nějakou zmrzlinu a... Trochu ukáplo na zem, přátelé, Harry to olíznul a dostal nějaký elixír mršnosti, hbitosti, ano a neustále skáče. Takže Anny nevím, co z toho jídla za zmrzku teda, veď? Ale ten Harry příště už nesmí dopstat do pusy. Okej? Tak, Harry. Harry je náš kocourek teda. My jsme se ho vlastně vzali před týdnem. Je mu 2 měsíce, ano. A dneska jsme vám chtěli ukázat jeho hračky. Ano, jak si hraje, že? Holčičky ho mají moc rádi a Harry nás má taky moc rád. I když občas nás trošičku zlobí, jednou už se nám, co? Počural. Do postele, daj do té postele, viď? Ještě, že tam máme ty ochranný ty igelity, viď, na to. Ano, a třeba nás někdy takhle pokouše. Poškrábe. A tak. A to jsou ty hračky. Přátelé, tyhle ty hračky. Je jich tady 31 kusů, ano. Jsou od firmy iLuki. A já jsem je objednala na Amazonu. Já vám dám do popisku videa odkaz. A náš Harry je má moc rád, ano. Některý víc, některý méně, některý se dokonce i trošku bojí, no, že? No třeba ty ryby, která tady je. Velký ryby, teďka už je to lepší, ale předtím týden se ještě bál. Tyhle ty kousací dřívka, ty už jsme ztratili někde, nevím, kde jsou. Asi je Harry někam odnes. Ano, a tak, a jdeme na to a jako první ukážeme nějaký maličkosti, co říkáš? Dobře, tak otevři to. Je tam teda 31 hraček, ale některý teda máme navíc, protože Honzík nám nějaký koupil i v Plzni, když jel pro toho kocoura. O, tohle to je co? Ten to myš. Je růžová myška, podívej Harry. Růžová myška. O. Ano, myši má Harry rád. Akord, když je to takováhle růžová a pěkná myšička. Harry kromě špílcový gů má taky rád svůj ocas. Občas se s tím takhle pěkně hrají a chytá ho, veď? Hop. O, podívej se, jak si hezky umí ta naše kočka hrát, co? Takže to by byla myška, růžová a sladká. Písk, písk, písk. Tak, co tam ještě máme, Kači? Za druhý tady máme balónek cinkací. Pojď, fotbal, pojď. Je to šelma, veď? Hele, on normálně hraje fotbálek. Ano, nejoblíbenější hračky jsou tyhle ty malý špilcojky. S týma ty koťata si nejvíc vyhrajou. Harry, pojď, máme novou hračku, Fredik. Další myš. Další myš. A taková bílá a tady vzadu má takovýhle sipírka. Aha. Tahle myška je taky hezká, viď? Hopla! A Terezičko, další hračku vylosuješ ty. Tak šup, do pytle. A nekoukej. O, co to je? To je myš a to může jako futbal. Ano, to je myška, přátelé, takovým vrátěným kolečku. Hele, takže? To se mu taky líbí. Jinak tyhle ty hračky se naše Anna bála, viď? Nevím, jestli se ještě bojí, ale v každém případě se bála. A teďka je na řadě Anna. Vylosuješ taky hračku pro Harryho? 3, 2, 1. Bál! Bál! Ale to tak tomu nepatří, nebo patří, Kači? Počkej, pojď to. Tak. Princesa bude dát. Super! Tata! A ona se správně má takhle houpat. Dobrá.
Další hračku. To je takový váleček a tam je taková kulička, která bude dělat zvuky. Je ježek v kleci, ale není tam ježek, ale koule. Harry, kouk mám. Jdeme na další hračku. Harry mi tady hryže. Jau, ty jeden. A losuje Terezička a Vindela. Tohle je její hodně oblíbený balonek s tím pírkem. Ten duhovej. S tím si hráli, víš, jako z začátku, to bylo úplně čerstvá tady, víš? Ano, to máme rádi, víš? Ano, to máme rádi. Harry, pojď z kuchyně, pojď sem k nám. A na řadě je naše Anna. Anna vybere hračku pro Harryho. A co to bude? Ryba. Harry, pojď sem, máš tu rybu. Pojď sem. Pojď sem, máš tu rybu, pojď. Pojď, Šelmo. Pojď, máš tady rybu. Ryba. Je to ryba? Ne. O, už se jí nebojí, viď? Už jí chce přeprat. Jen jí dej, ty rybě. To je kapr vánoční. Papá rybu, moc si s ní hraje, viď? A kdo je teďka na řadě? Kačka, tak jakou pahračku dáme? 3, 2, 1. Hop! Je, to je takovej... Takový bombónek balónek. Balónek bombónek z takových provázků udělaný. Tereska. A vytáhneme pěkně. Co vytáhneš? Ano. To je taková roura, kam si může vlézt. Ano, tak... to byla taky součástí toho palení, přátelé. A třeba... Takhle, roztáhnete jednu stranu, roztáhnete druhou a hele, kuk mal, hele. Hele, takovýhle hračky. Ano, to hele, jenom moc baví, to pějte na to za chvilku. Probíhávací tunel. No, abyste se nenudili, tak to teďka vysypu a ukážu vám to rychleji.
Tady jsou ty věci, třeba jsme ještě neukázali, tyhle si... To jsou takový koule, no to vypadá jak vánoční alobalový koule nějaký, veď? Ano. Celofánový. A on si s tím má takhle ale kopat. To kůsa do toho. Harry, pojď! Harry! Zajímá. Takže přátelé toho jako moc nebere teda, jako jo. Takže abychom ho tady přinutili být. A co to ještě máš na toho hromádku? Toho ježka, ukáž ježka, hle, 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 ježek, hle. Ježek, Takže taky nic moc, takže si myslím, že byste potřebovali holky bičíky. Takže Tereza, jeden bičík a předvej se. Ha? To je asi nejlepší, co máme, přátelé. Bičíky jsou nejlepší, no. Takže tenhle ten oranžový bičík je velice oblíbená hračka, ale máme tady ještě jeden bičík na tkači. A to je tohle ten dlouhý. A máme tady další bičík. O, chytni rybu, chytni rybičku. To je spíš tak jako pro dospělý, když stojí, no. A pak tu ještě máme jeden bičík, ten dáme tady Aně, na Ani. A předveď. Zavolej Harry. Harry. Ten má taky rád, ano. Nejmín ten dlouhej, že? Já našla hračky, které jsme ještě netestovali. No ukaž, co to je. Tady jsem našla balonek, který nemá to pílko, ani nikdy neměl. Aha. To je normální balonek, Harry. No už je nějaký nabažený kroček. Aha, neprskej tady. No to moc nezajímá. Já, no. A je ještě tady takový míček. Ano. Který ho teda vůbec nezajímá momentálně. No protože tady ještě. Protože už tady má tolika věcí, přátelé. Takže závěrem bychom doporučovali, abyste kočku nepřesytili hračkama. Ano, a někdy méně znamená více. Takže ano, přátelé, jinak přílohou byl takovýhle pytlík láckové, do kterého si můžete ty hračky dát, ano. A to by bylo celý. Tady víc. Z provázku na těch drámu. Ježišu, no tak hele, já mám nápad. Tady to ukončíme, zavřeme Harryho do roury a konec. Čau! Pokud by vás třeba zajímalo něco jiného o malém našem kocourovi Harrym, například z jakých misek, jaký má pítko, nebo jaký má pelíšek, tak se to taky dozvíte časem, ano. Jinak vám můžete dávat samozřejmě inspirační nápady vaše, co byste chtěli ještě po nás natočit. Takže ahoj! Česí, česí, pala, pala!